Zdeněk Děrkas zvítězil v prvním kole kvalifikace na ITF Ústí nad Orlicí nad Krajanem Josefem Wagnerem po setech 6-2-6-4. Zdeňku, tak gratulace k postupu do finále kvalifikace. Jak jste dneska to utkání viděl? Děkuji. Tak utkání jsem viděl, že na začátku jsem vždycky prohrával a potom jsem se tak nějak více skoncentroval a naštěstí jsem vždycky ty sety otočil. Jak už jste zmínil, ani jeden vstup do setu nebyl z vaší strany dobrý. Nebyl. Čím si to vysvětlujete? Myslím si, že tam nebyla úplně ta 100% koncentrace na každý míč a z toho vždycky nějak sešlo, že jsem prohrával. Co jste potom změnil ve vaší hře, že se to otočilo ve váš prospěch? Asi jsem přestal dělat tolik chyb. Já jsem začal hrát víc důrazněji. Ale ve druhém setu jsem prohrával 0-2. Pak jsem myslím, že vedl 5-2 a opět trošku spadla koncentrace 5-4, ale pak jsem to nějak dohrál. Když jste vlastně vedl 5-2 a pak 5-4, tak neznervoznil jste potom trochu? Tak znervoznil možná trochu, ale viděl jsem, že by ty kvality měly být na mé straně v dnešním zápase, takže jsem věřil. Takže věděl jste, s čím do zápasu vstupovat, znal jste soupeře? Soupeře jsem vůbec neznal, je podle mě mladší asi o 3 roky, možná i o víc, takže soupeře jsem vůbec neznal. Myslíte si, že v zápase mohli hrát roli taky zkušenosti? Tak to nevím úplně, jestli zkušenosti. Teď jsem tady na tom okruhu 2 roky nebyl, takže a je to možný. A trochu se předběhlo moji předchozí otázku. 2 roky jste vlastně tady nehrál ani jeden zápas, tak jak to? Tak bylo to z důvodu, že jsem chtěl jít na univerzitu do Ameriky a tak nějak jsem ani nemohl hrát ty turnaje, protože tam je takové pravidlo. Ale teď už, když na té škole jsem, tak teď už ty turnaje můžu hrát, protože nějak už prostě můžu, no, teďkom. A pořád jste na nějaké univerzitě, nebo jste už byl? Jo, byl jsem teďkom první semestr v Kalifornii a 17. srpna se tam vracím. Takže první semestr, začátek, no. A na jaké univerzitě jste? Jmenuje se to, myslím, California State University. Naštěstí jsem tam s jedním Čechem, takže ten mi hodně pomohl z začátku a je to tam super, no. S kým tam jste, jestli můžete prozradit? Patrik Pech je z Prahy, taky hrával ty turnaje, ne teda ty Futury myslím, ale české turnaje hrával. Jak si zatím život v Americe pochvalujete? Je to asi úplně něco jiného než tady u nás? Jo, je to změna, ale myslím si, že k lepšímu. Jediné takové negativum je, že mi dost chybí rodina a taky si myslím, že jídlo tady v Česku je určitě lepší. A kdybyste měl naopak něco najít, nějaké pozitiva na té Americe, tak co by to asi bylo? Tak pozitiva, je to určitě pro mě hodně dobrá zkušenost. Je to super, že jsem vlastně nemusel v podstatě toho tenisu zanechat, protože tady v Česku, kdybych šel na nějakou výšku, asi už bych jenom studoval a nehrál tenis, takže tam je to neskutečně propojený ten tenis a to studování, že to vlastně můžeme obojí dělat dohromady a ten tenis nestrádá, no, hraju tam každý den, takže to je super, dobrý trenér, všechno super tam. A teď už teda ty turnaje můžete hrát? Je to tak, no, tam vlastně bylo pravidlo, že já už jsem měl 20 let a když ještě nejste přijatý, tak by mě mohli brát jako profesionála. Tím pádem jsem žádné ty future nemohl hrát po tom 20. roce a teď už, jak jsem přijatý, jak už na té škole jsem, tak už se to dá, no. Máte v plánu hrát po navratu do Ameriky nějaké futury a turnaje i tam? Tak je to možnost, protože teď, co bude ten příští semestr, tak ta sezóna úplně není. Teď vlastně ta sezóna byla, že jsme hráli hodně zápasů, ale ten příští semestr by měl být takový volnější, takže se tam hrajou turnaje a buď se budou hrát turnaje tam nějaké mezi těma college, anebo to budou právě tady ty futury, takže se uvidí, jestli vůbec nějaký žebříček budu mít, protože bez žebříčku to asi nepůjde. Ještě bych se tady jednou vrátil tady na ten turnaj. Ráno docela pršelo, kurty byly nasaklé vodou. Jak vám vyhovovaly tyhle podmínky? Tak myslím, že to úplně nevyhovuje každému, ale každý to má stejný, jak se říká. A myslím si, že to tolik naletilo, no. Určitě se mi hraje líp, když je teplo a letí to. Pokud se potvrdí papírové předpoklady, tak ve finále kvalifikace zítra čeká třetí nasazený Slovák Marek Semjan. Tak znáte ho, víte, s čím do zápasu vstupovat? Tak taky moc ho neznám, ale samozřejmě už jsem ho podle mě někde viděl, teď tady hraje zrovna zápas, začíná, takže se asi půjdu podívat a uvidím. Zdeňku, díky moc za rozhovor a zítra hodně štěstí. Díky moc.